Nestává se tak často, aby se hráčem měsíce stal brankář. Přihodilo se to ale v posledním měsíci minulé sezony a hráčem měsíce byl zvolen Milan Heča. Tehdy ale působil ještě ve Slovácku a pak ho čekalo velmi rušné léto. Nejdřív se oženil a pak přestoupil do pražské Sparty. A tak jsme přijeli za ním sem na Letnou a nepřijeli jsme za ním s prázdnou. Od našeho automobilového partnera Mototechnik jsme si vypůjčili tenhle krásný Volkswagen Arteon Airline, nadoupaný dvoulitrový sporták. A půjdeme se podívat, jak to Milanovi jde i za volantem. Tak Milane, poslední dostal za hráče měsíce května v minulý sezóně. Jak vzpomínáš na ty utkání ještě na Slovácku? Tak vzpomínám na ně dobře, protože těch zápasů tam bylo hodně povedených, že jsme uhráli body, důležité body, které nám pomohly vlastně k té záchraně, o kterou jsme se vlastně celý jaro hlavně snažili, protože ten podzim nebyl povedený a tak jsou rád, že tady ten měsíc tady nám k tomu pomohl. No, vzpomeneš se nějaký klíčový moment třeba v té boji o záchranu, který konkrétní zápas nebo moment, kdy jsi třeba chytil nějakou šanci a řekl jsi, teď je ta záchrana jako hotová nebo reálná? Tak my jsme hráli vlastně o záchranu až do posledního nebo předposledního kola, no, takže my jsme se zachránili kolo před koncem, takže si myslím, že tam jsme uhráli důležitý bod se Zlínem, ale ty zápasy důležitý byly určitě předtím, hned, dá se říct, první kolo s Baníkem pro nás bylo strašně důležitý. Pak jsi měl rušný léto, osobní, složenil, jak to bylo v plánu, nebo? To bylo v plánu, no, to bylo naplánované, vyšlo nám to dobře a myslím si, že jsme si to užili, takže to pro nás bylo důležité. A co přestup do Sparty? Nebylo trošku komplikace kvůli ohledem na svatbu a na další termíny? Právě že komplikace to nebyla, vyšlo nám to dobře, že smlouvu jsme podepsali vlastně v týdnu před svatbou, takže to vyšlo výborně a díky tomu, že jsem přestoupil, tak se dá, že jsem měl tu dovolenou ještě o něco delší, než by byla ve Slovácku. A pojďme ke Spartě. Pro tebe asi to byl velký skok jako ze Slovácka, kde jsi strávil většinu své kariéry. Jak vnímáš přesun do Prahy, jako vůbec jako teďka s ohledem na soukromý život? No, jak skok to je, je to rozdíl, ale ten fotbal se hraje všude stejně, ale rozdíly jsou hlavně v těch možnostech, no, prostě ta Sparta je velký klub a ty tréninkové možnosti a různé věci, regenerace je tady prostě o něco víc, protože jde vidět, že ten rozpočet je trochu někde jinde. Jak se ti pracuje v tom týmu? Jako máte relativně široký tým brankářský, několik brankářů, který má ambice chytat ligu. Jak co to pro tebe znamená jako osobně pro kariéru? A... Tak já jsem s tím nikdy neměl problém. Konkurence, vím, že konkurence je prostě důležitá a já si myslím, že ve Slovácku byla konkurence vždycky velká, ať už tam byl Jara Filipko, pak tam byl Dušan Melichárek, Michal Daněk, další mladí kluci se tam dotahovali. Prostě ta konkurence dokáže, si myslím, já to beru tak, že dokáže hlavně pomoct. A jsem rád, že prostě to tady tak je a hlavně Sparta je velký klub, takže tady ta konkurence velká být musí. A čím jezdíš teďka? No, jezdil jsem, nebo mám Audi A4, ale tu jsem nechal doma, teďka v Praze zatím jezdím hromadnou dopravou, takže asi si tady pořídím něco nového a uvidíme, jak dlouho ještě to potrvá. Kluci v kabině ti asi poradí, ne? Z jaký auto si pořídit? Tak asi jo, bavili jsme se o tom a někteří mají rádi auta, ale myslím si, že vyloženě, že by to někdo řešil, tak tam asi moc není.